Pozbuzuj, já do toho nebudu uhlákat, já budu nahrávat. Pojďme, Míšo, pojďme, pojďme, pojďme. Výborně, výborně. Přelezte to. Správně, ta tříce. A tu se rozbíhej, tu se a běž, běž, běž. Kubo, Kubo, upaluj, upaluj. Tak prosím vedoucí družstva, hovora, Míšo, tak se na hraničku, můžeš udělat dál, a když to spadne na zem, ty to musíš zvednout. Aby se dostavili nejlepší taky komisí, ještě jednou. Hovorany, Velká, Dubňany, Žarošice a Hrubá Vrchka, děkuji. Míšo, jak to, ty můžeš si tady dál. Jo, nemusíš se zastavit, příště. Zaber, Marko, zaber, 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 nesmí se běž. Ježko, jsi zrovna šťastný. Utíkej! Doufám, přátelé, že jste si včerejší státní svátek a také hlavně den pracovního klidu užili po svém. Makej, Katko, makej, makej! Výborně, výborně! Je totiž o problém, že zahrádka, vinohrad, pole, kdo má v tomto krásném počasí. Zaber, Kubo! Nesmí spadnout! A utíkej! Zdraví vás, Radim, posloucháte Radio Jich, 11 po 13. hodině, no a čekáme... Běž, Kristýnko, utíkej! ...ETV našeho rádia Jich po 13. hodině. Příště se nám nějaký dor a ze starých dobrých hitů jiný nám třeba také Enstage. Výborně, Míšo, to je ono, to je ono! Na které se rozhodně můžete těšit v nadcházejících minutách, no a samozřejmě se těšit můžete i na vaše... A utěkej! ...přání. Vyzvědí vám přání? Na rádiu Jich. Notoricky znám...